mám trefy. Normálně to. A mám trefy Mičurdo. Nebo co? A jak mám kopnout do Mičury? Normálně jako teď. Můžu jo? Děláme rozhovor se střelcem, jak teď jde na letošní sezónu. Tak, netujte to. Musíte na stranu, víte? Jak si ten kop představujete? Kam poletí? Zhruba o kterých víc? Máme do ty tyčky. Jo? Jo. Jste si jistý, jo? Takovýhle. Dobře. Počkejte. Kopejte. Jo. Nebo nechytá jako. Ano, zajste gola. Tak to budou ty přijímačky na Real Madrid, co? No jasně, asi. no. Nebo ne? Stoping jako krásný, Jo, vidíte. paráda, no teď jsem to Miču ani neviděl. Jenom tak nebudete držet Mičury a... Chceme stárnout s Amerikou. Můžeš být úžasný.